Čau, já a dneska to je videjko a dneska se společně podíváme na můj Reddit. Ano, je to tak, nedávno, nebo nedávno před nějakou dobou, autobus LP, který momentálně kouká na moje streamy, tak založil můj Reddit. A v podstatě přidával tam docela dost mímů a momentálně jsem se rozhodl, že bych mohl natočit nějakou reakci na ty mýmy, protože ty mýmy vypadají docela zajímavé, co jsem to jen taky trošičku projel, takže jsem si říkal, hej, ty krásy vypadá to hodně zajímavě. Mohl bych na to natočit videjko. Budu moc, když tam nějaký mýmy přibydou od vás, třeba když pokud máte nějaký vtipný obrázky, co se týkají mě, tak budu moc, když je tam přidáte. Dole máte odkaz v popisku videjka na tenhle ten Reddit, takže doufám, že tam něco hodíte. No a my se době na to dneska vrhnout, jdeme za to kouknout. Budou tam, očekávajte, budou tam docela dost mýmy z toho, jak streamu poslední dobou. A na Twitchi, streamoval si i na YouTube, ale jak jsem streamoval na Twitchi před nějakou dobou, dobou tak tam jsem taky měl nějaký vtipný momenty tak tam docela dost nových věcí z toho bude takže máme se rozhodovat se těšit, pokud se vám bude video kolik byt, nezapomeňte hodit like a pokud se tedy další pokračování z, uh, z tohohle typu videí, tak nezapomeňte hodit samozřejmě like a nebo napište do komentářů a když tady bude třeba 500 likeů, bude to vážně paráda. Mua, nádhera to bude. A my se na to jdeme to pořádně vrnout, takže máme tady teda první mím, co tady máme. Vendely zakáže chat na streamu. Diváci, <laughs> why I will still here? Just to suffer. Jo, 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 jo to, je, to je, reakce na to, jak jsem momentálně zakázal chat na tom, na tom Minecraftu, jak jsme tam streamovali před týdnem a půl, myslím, že... Jo, byl to pěkný hrozně cringe, takže radši jsem to tam vypnul. Ale tak jako nedivte se sami prostě, kdo by to sakra nevypnul, když tam prostě neustále lidi psali jenom jedny na ty samé věci. Takže sorry, můžete si za to sami. Vendely a Wincraft, OK, máme tady další zase mím na můj krásnou sérii z Wincraftu, která už dál pokračovat nebude. Nicméně, máme tady teda obnovení Wincraftu se streamama na YouTube. Čukám na dveře a najednou chat na YouTube. Boom. Takže jo, takhle vlastně se nějak to teda vypadalo. No, proto, proto momentálně žádný další streamy nebudou. Vendali ho pohřeb. <laughs> ok, všichni drží momentálně moje tělo. Jsem jediná maky. <laughs> jo, jasně. Jediná maky prostě mě nedrží, prostě vlastně jaký to. Jo, pomáhám. Pomáhám, ale vlastně nepomáhám. <laughs> Většina fanoušků Vendeliho. Streamy z Overwatche, Subnautiky a Fortniteu. Mm -mm. Streamy z Robloxu. <laughs> jo, jo, to je ten nejlepší, jo, jo. Nikdy nebudu mít holku. To je moje stará fotka, když jsem ještě dělal tehdy vonovzu, ty krásoty. To bylo taky dobrý dva, tři roky zpátky, úplně, no, možná i čtyři, hej. Jo. <laughs> dva roky zpátky jsme se spolu dali dohromady, že <laughs> máš tam e-proof. Nádhera. Dobrý den, Vendeli zítra natočí nové video. No a bude to reakce na memes a vy na Redditu nemáte žádný mýmy. <laughs> uh, Nejci říct, ale jako, jo, jo je, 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 pravda teda, že třeba autobusák mi furt psal, já kdy natočím to, konec to video na toho, takže jo, fu, furt to psal, takže to je co ve stylu toho Spongeboba, ale nic, nemám dozadu, za to v pohodě. <laughs> S kým mám streamovat? Smaky? Sám? Nestreamuj. <laughs> Jo, vykopli, a radši ho vykopne, ty kráso, ne? Ale tohle, kdybyste rádi lidi chtěli zajít na stream, momentálně jsem zase začal streamovat na Twitchi, jo? Takže když tak, když tak po popisku vidíka, možná budete mít odkaz na můj Twitchi, že má na Twitchi Vendaly, když si to najdete, tak streamu, jo? streamu tam každý úterý, čtvrtek a neděli. Takže když tak můžete dorazit, streamu tam i Minecraft, Roblox, všechno možný tam streamu, fakt. Úplně všechno. Máme tady nějaký pilky který se hrozně těžko teda polikaj. <laughs> Vedle nikdy nedosáhne jednoho milionu sabů. Já ty si ze graci hej? To jako fakt chcete takovýhle piluky jíst, hej? Co? To ti říkám, že jako ne? Nic takovýho jíst nebudete, hej? Prostě ne, A jste. Prostě... Já si myslím, že toho milionu se nikdy dosáhnu, jo, ale hej, kdyby se poštěstil, byla by to paráda, ale se si myslím, že asi ne, hej. Ahoj, tohle je Vendely. má rád Roblox a Minecraft. Vendely má holku Maki, která neumí medcity. Vendely nemá holku. Ne, zase takhle to není, jo. Takhle to lidi není. Fakt ne. Prostě, já, já, já chápu, že prostě Maki neumí medcity, jo, v klidu. Už jenom kvůli tomu, to se jí fakt se s ní jako rozcházet nebudu, hej. Prostě logika, po 15 letech jsem to konečně našel. Tady ten scroll pravdy, ten list s pravdou, hej, ok, vedle maky nejsou sourozenci, foj, podhodil to. To je pravda, že hodne, hodně, lidí na streamu nám říká, že když streamujeme spolu, tak jakože to je tvůj brácha, to je tvé segra a já bude vždycky úplně koukám PC? co? Kdy sakra? Jak ti to sakra jako napadlo, hej? What? <laughs> nevím, no, jako, jak to lidi dokáže jako napadnout. Fakt jako nevím, nevím, co to jako je. Hmm. streamovat sám. Streamovat s bosím. Streamovat smaky. Vy se na streamy, no. Takhle to dopadlo před dvěma měsíci, jo. Před dvěma měsíci jsem točil, no, nebo takhle, to jsem, jsem streamoval na Twitchi skoro čtyřikrát v týdnu a jak mi to potom přestalo bavit. Takže, takhle to dopadlo. <laughs> Okej, okay, máme tady nějaký videjko, schvál se na to kouknem. Nechci, ještě, ten zvuk těch ov... Oh, jak jsou 2 D, když se otočej? Ježišmarja, to je, to je kravina. Čiš to na to? Ta slepice je dvě D. <laughs> jo, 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 okay, no, v cajku, já, já chápu, že jsem tam řekl kravinu, řekl jsem tam, že slepice je 2 D, jo. Pak jsem se tam omluvil, že jsem se spletl, ale hej, prostě jsem, prostě jsem retard, no, nevím, proč jsem řekl, že slepice je 2D, no, prostě nevím, dement, no. Něco ze streamu od Maky, určitě teď myslí najednou jsem bubrovací holub. A <laughs> ah, bože můj, jo, to je top, to je top, prostě, a to je, to je pravda, no, jako většinou, když prostě vyhrajeme smaky na Robloxu, prostě na, její, na jejím kanále, hrajeme a prostě nějaký minihry, tak já tam prostě mám holuba, prostě mám na, na, na hlavě holuba a buben a buburu jak magor. Nevím, mě to prostě baví. Vendali, pohlač maky. Vendali, maky. Chudák, hej. Ty, jednu věc vám lidi tady řeknu, jak prostě tam vidíte, že má takhle přes tu hlavu tu ruku, tak pro ní by to bylo hodně nepříjemný, protože mě se hodně potějí ruce, fá jako příšerně. A teď si věřte, že ta moje spocená ruka prostě by na ten ksicht přišla A teďko prostě opa. Jo, no To by byla naprostá delikatesa. věřte tomu <laughs> Maki a její láska Maki Kouká na semíky. A místo toho, aby hrála Roblox Jo, je to pravda <laughs> Maki furt chce hrát semíky, furt jí bavěj A Roblox prostě jako Skoro jako nehraje, hej já bych ho hrát furt Já nevěděl, že Vendeley má zámek What? Uh, aha, zámek Linhartovi? Tak to je hodně hustý, ty kráso. Jsem jako já sám osobně nevěděl, že mám něco takovýhleho, ty kráso. Koukám tady město Albrechtice. V Albrechticích je zámek Linhartovi. Paráda! Musel se odstěhovat. Užel jsem Vendely mu Reddit. Wendell mi dal moderátora na Vendely 2. Wendell mi nedal moderátora na Roblox kanále. ri. Boha můj, hej, já myslím, že už to máš, myslím, že autobusák, a to je v pohodě, takže hej, buď v klidu, hej. Vendali, zapne stream, autobusem můžete LP mu udělat Vendali. <laughs> to, to je prostě můj ksig, jsem zjistil, že mám svůj vlastní radit, jo. Je, je to pravda. Uh, je nějaký další video, tak se kouknem, co to sakra je. Uh, to je moje, můj face z Instagramu, co si pamatuju. Ah, bože můj, zase ten trpaslík! Ok, ještě nějaký další video. You got dead. ok, já doufám, že to je... A nevím, jestli to je copyrightovaná hudba. Ale i tak to nebudem řešit, prostě dám to tam. Čus. Já nevím, jestli znáte tohle, ten song, hej, já ho znám. Je fajnový hej. Jestli to bude, schválně. Uh. Aha. Ma, Ježíš, Mare, to... Ne, Ježíš, má <laughs> Jak tam dělal tu bakéž a ten záběr do té prsa? Bože můj. Máš tam upvote kávu, fakt že jo kávu. To je hrozný toto. Já stále čekám, no jo, to, to se stává, když prostě streamu třeba Roblox nějakou věc a prostě lidi se chtějí napojit a prostě furt čekají, jako doufají, že se napojí a no. Prostě pak u toho dokonce umřou, <laughs> jak tady ten cápek. Uh, co vidí ona? OK, uh, co vidím já? Co vidí ona? <laughs> Proč? Proč bože? Uh, hashtag úchylák, úchylák, jo? Bože můj kámo, ok, no, máš tam approve. Ok lidi, tohle je všechno, co momentálně tady takhle je, jsme na konci. Já doufám, vám vám videjku pokud jste like a pokud chcete další pokračování z tohohle, z těch nějaký menší série, z redditu mýho, tak když tak to napište do komentářů budu moc rád, když tam přibyde nějaký, nějaký další mýmy, třeba můžete něco vymyslet budu moc rád, když to vymyslíte a jo, my se uvidíme když příště, a zatím se mějte tak jo, čus